protidrogová centrála Policie České republiky. Desítky detektivů, mužů i žen, kteří se s odvahou a pílí, důsledností a inteligencí staví do cesty vlně jedné z nejnebezpečnějších forem zločinu. Požadavky, které jsou kladené na muže a ženy Národní protidrogové centrály, který plní každý den náročné úkoly v oblasti boje proti drogovému zločinu, jsou v podstatě požadavky, které jsou kladeny na všechny příslušníky takovýchto obdobných speciálních složek, jak v České republice, tak i v rámci mezinárodních partnerských vztahů. Co bych nejvíce zdůraznil v této oblasti je, že musí být pracovník takovéto jednotky přesvědčen o správnosti svého postupu proti drogám a musí být přesvědčen, že skutečně je to náplní jeho života. Nedá se tato práce dělat, jak se říká, od do, ale člověk, který touto prací se zaobírá, ji musí skutečně dělat 24 hodin denně. Myslím si, že není nutné zdůrazňovat, jak důležitou roli sehrávají obdobné jednotky na celém světě v oblasti potlačování, podle mého mínění, jednoho z nejhorších zel lidstva, drog. Rád bych také zdůraznil, že Národní protidrogová centrála je jednoznačně přesvědčeným zastáncem vyváženého řešení této problematiky, to znamená jak snižování nabídky, tak snižování poptávky. Dokonce se domníváme, že oblast snižování poptávky je ta rozhodující část, jak drogový problém řešit.